Zdravím vás, dneska se podíváme na novou sérii základní desek pro procesory Kaby Lake, což je nová generace Intel procesorů, která pokračuje, navazuje na úspěšné procesory Skylake. Hlavní vlastně doménou je to, že Kaby Lake nabízí vyšší frekvence paměti, dá lépe přetaktovat a co se týče chipsetové výbavy, jmenoval bych například duální zapojení M2 SSD disku. Ty mohou pracovat v NVMe modu, což je budoucnost pro vysoké přenosové rychlosti. A podíváme se na několik zástupců ASUS základních desek. Takovým základem je tady ta základní deska Prime Z270A, ta se vrací ke kořenům ASUS z roku 1989, čili nabízí krásný, decentní design a samozřejmě vylepšení, jako je například hlavně pro ty ramky, kdy vlastně inženýři použili lepší vedení samotného PCB pro paměťové moduly. Nechybí USB 3.1, nechybí duální M2, to znamená podpora Intel Optane memory technologie a to vám umožňuje i zapojení vlastně RAID SSD M2 disku. Další základní deskou je tato TUF Z270 Mark 1, čili Sabertoothka, což je etalon základní desek ASUS s 5letou zárukou. Je určená pro dlouhodobý provoz, testována více jak 7000 hodin zátěžových testů. A jednou z inovací samozřejmě jsou i ventilátory. To nabízí ovšem i tato Prime a jako novinku bych zmínil například kontrola řízení ventilátorů, kde je ochrana proti příliš vysokému proudu a nebo poté jako další funkce kontrola minimálních otáček ventilátorů. Je tady takzvaný mod, který umožňuje nulové skoro otáčky ventilátorů, ještě nižší profil, než byl u základních desek Z170. A všechny základní desky ASUS teďka jsou vybaveny takzvaným ASUS Safe Slot PCI Express, který je vystužený a odolává vyšším napětím v krutu a v ohybu. To je určeno vlastně pro těžší grafické karty. Samozřejmě další věc, kterou bych zmínil, je tady ochrana LAN portu. Zde například je Dual LAN port, kde jsou použity čipy Intel. A tato ochrana se nazývá TUF LANGUARD. Pro vlastně hráče, overclockery a jakékoliv nadšence je tato Strix edice, která nabízí několik základních desek. Já tady mám na ukázku Strix Z270E Gaming. Existuje i řada F a řada G. G je vlastně v malých rozměrech micro ATX, ale vrátím se zpátky k nejvyššímu modelu, což je Z270E. Tato základní deska samozřejmě má inovativní design, Aura Sync podsvícení, znova tam patří všechny ty funkce, jak jsem jmenoval, Intel Optane Memory pro M2 disky. Co tady je peckovní, je tady přední USB 3.1, protože přibývá skříní, které mají přední pozice pro USB 3.1. Má to samozřejmě digitální napájení, jak pro paměti, tak pro integrované grafické jádro, tak pro samotné DRAM sloty. Nová Strix série nabízí také Aura podsvícení, stejně jako předchozí desky. A co potěší rozhodně hráče, tak je vlastně vymoženost ROG desek, to znamená software ROG, Supreme FX zvuková karta, kde je použit nový zvukový kodek, ALC1220. A také takové specialitky, jako je mazání vlastně SSDčka z prostředí BIOSu nebo update z prostředí BIOSu pomocí internetového připojení. A také vlastně i profily pro taktování. Takže já rozhodně, kdybych byl vlastně klasický hráč, nadšenec běžný se vzduchovým chlazením, vodním chlazením, tak jdu do něčeho takového. No ale jelikož jsem totální hardcore nadšenec, tak pro mě jsou určeny ROG produkty. Těch je také několik, jmenovitě Maximus 9 Hero, Maximus 9 Code a Maximus 9 Formula, která je nejvyšším modelem. A my začneme tady ty Hero desky. Základní deska Maximus 9 Hero, ale i ostatní základní desky nabízejí podporu pro 3D tisk. Tím pádem si můžete vzhled vaší desky customizovat a vylepšit. Maximus 9 Hero teďka vlastně posunula řád extrémního taktování mnohem dál než předchozí generace, protože nabízí stejné speciální funkce, jako měla Maximus 8 Extreme série. Čili najdeme zde tlačítka LN2 mod, Slow mod, Retry button a Safe boot. Nebudu se zabírat detaily, od tohoto by tady jsme tady stáli hodiny, ale podíváme se na další vylepšení. Máme tady konektory pro RGB pásky, máme tam Supreme FX nové série s kodekem ALC1220, dvojitým vylepšením vlastně sluchátkového zesilovače a spoustu dalších inovací.
S tím souvisí i nový software, taktéž podsvícení Aura RGB, Aura Synchronization je vylepšeno, je tady více vlastně módů podsvícení. A můžeme se dostat k dalšímu produktu, což je Maximus 9 Code, jako nová série ROG. Code můžeme zařadit někam vlastně mezi hrou a samotnou formulu. Vidíme na první pohled designově podobná série formula, až na to, že chybí vlastně otvory pro vodní chlazení samotného napájení. Nicméně funkčně je to úplně stejně. Celá Maximus série myslí teďka vlastně i na domácí extrémní nadšence, který používají vodní chlazení, protože zde najdeme na těch základních deskách ROG dva nové konektory, které slouží k měření průtoku vlastně kapaliny, a potom tam je senzoring pro vstupní a výstupní teplotu. To myslím, že pecka a mnozí z vás to uvítají. Protože ASUS spolupracuje nejvíce asi s EK Waterblocks, to se podepsalo na samotné základní desce Maximus 9 Formula, která má znovu vylepšené chlazení přímo celého napájení a teploty jsou zhruba o 4 stupně nižší než předchozí generace. Obecně základní desky ROG 9. série jsou určeny pro extrémní taktování i paměti, protože nabízejí zhruba 4133-4200 MHz na pamětech a opravdu, když to zkusíte praxi, co jsem zkoušel, tak tam nějaký zlepšení je. Obecně procesory Kaby Lake, abych to shrnul, tak jsou pro taktování jako dělaný a to je hlavní vlastně nadváha nad procesory Skylake. Pomůžete si cca o 200 MHz a opravdu 5 GHz stabilně s nějakým středně drahým chlazením není žádný problém. Například ještě Maximus 9 Formula má další inovaci a to je integrovaná krytka výstupu, takže nemusíte tam prásně do caseiny vrážet záslepku, ale desku tam ztratíte celou a nemusíte se tím zaobírat. A pokud na vás tyhle ty základní desky jsou příliš vysoká liga, mám tady i základní desku série B250, konkrétně Strix B250F Gaming. Zhruba se liší tím, že rámky vám poběží maximálně na 2400 MHz v případě Kaby Lakeu nebo na 2133 v případě Skylake procesoru, ale podpora duálního M2 zapojení stále zůstává. Zvuk tam je taky Supreme FX, čili ta nejvyšší kvalita. A pokud se spokojíte pouze s podporou Crossfire X v rychlostech 8+4, tak potom B250F Gaming vám velice dobře poslouží. Abych to shrnul, tak základní desky nové série vynikají tím, že podporují hlavně Intel Optane technologii, to znamená zapojení M2 disku v PCI Express modu NVMe. Ale dejte si pozor na to, že jeden z těchto M2 slotů sdílí linky se SATA vlastně porty. Které to konkrétně jsou, to se podívejte do manuálu. Je to deska od desky třeba jiné. Další, co tam jako inovace, je výborný zvuk na všech základních deskách. Vylepšení vlastně vedení rámče pro vyšší frekvence. Máme tam vlastně zároveň kombinaci nového softwaru a ochranu všech I/O výstupů pomocí speciální čipu. A samozřejmě potom samotný procesor Kaby Lake, který nabízí vysoké přetaktování, které vlastně to plusu tady takhle nebylo. 5 až 5,1 GHz je možné stabilně, o čem se brzy přesvědčíme. Všechny základní desky víceméně podporují také Aura RGB a Aura synchronizaci, čili můžete sladit základní desku samo o sobě pomocí světýlek i s jinými zařízeními, jako je naše grafická karta, případně klávesnice Claymore či myška Spata. A taky bych chtěl dodat ještě samotný 3D tisk, čili designové vylepšení. A nakonec podíváme se na samotný test, například Cinebench, řekněme 5,1 nebo 5,2 GHz. Nechte se překvapit a dívejte se dál. Máme tady vlastně platformu, která je určená pro vysoké frekvence na běžném chlazení. Já tady mám budgetový chladič za cca 600, Maximus 9 Formulu. A tady si můžeme zkontrolovat, že se jedná přesně o Intel Core i7 7700K na 14 nanometrech. Aktuálně na násobiči 50, čili 5000 MHz, na 5 jsem nastavil 1,37 V, což je stabilní, a cache frekvenci na 4700, v klidu na 4600 MHz, paměti 1932 MHz, efektivně to dělá 3866. A pustíme si Cinebench R15.
máme hotovo, skóre 1103 bodů, což je skoro dvojnásobek oproti Core i7 3770. Samozřejmě teďka nám to běželo na 5 GHz, ale jak vidíte, tato hranice, kterou procesor atakuje v přetaktování, je doménou silných 6-jádrových procesorů s 12 vlákny a nebo méně taktovaných 8 jader od Intelu, pokud jsme je mírně podtaktovali. Takže opravdu brutální výkon pro nejen hry, ale i práci, rendering. Co víc dodat, podívejte se ještě na samotnou desku a já se loučím. Čau.